byli... Já bych přivítal tady děvčata z Blovic. Je to skupina všestrannosti a sestra Blovická vám řekne, co možná... Já bych to ani neříkal, co uvidíte. Zkusil bych, abyste to poznali sami. Já taky skutečně říkat nebudu, nebojte se, já to nechám na vás, protože si myslím, že tam nejsou úplně ty nejmladší ze všech nejmladších ročníků a že možná někteří z vás poznají, že kdysi dávno, tedy ne dávno, ale v roce 1985 tuhle skladbu cvičili. V roce 1985 tuhle skladbu nacvičovalo 107 000 dívek a na Strahově cvičilo 13 824 děvčat. My vám tu skladbu předvedeme kratší a trošku, jak vidíte, ve skromnějších poměrech. Má nás být 12, bohužel nemoci nevybírá, takže 10 děvčat vám teď zacvičí to, co určitě sami poznáte. Já bych poprosila pana zvukaře a děvčata se připraví. Můžeme? Takže věřím, že se vám to bude hodně líbit. Je to moc dobrý. Krásný úděl má dnes kráčet k zítřku, žít a vést. Krásný úděl.
energie. Já bych poprosil děvčata, zůstaňte tak, jak jste. Ještě jednou velký potlesk pro ně a malé poděkování, děvčata. Děvčata jsou obrovice, díky, ještě jednou potlesk, děvčata odchází a ještě jedno slovo nakonec, velký potlesk, děvčata, bylo to krásné, nostalgické zaspomínání a jak říkala sestra, určitě jste si mnohé vzpomněli, že jste na Strahově tuhle tu skladbu cvičili. Já děkuju strašně moc za pozvání, děvčata tuhle skladbu se cvičili teprve nedávno a vystoupili jsme teprve po třetí a byli jsme většinou někde na parketu, takže tady ten terén pro něj byl trošku obtížný, takže omluvte, kdyby tam někde byla nějaká drobná chybička, ale já jsem chtěla hlavně říct, že my tuhle tu skladbu ještě do září vylepšíme, protože připravíme ještě její další části, tohle to byl pouze úryvek z původně téměř 15-minutové skladby. A já bych se vás chtěla na zkouknutí té ještě prodloužené a vylepšené skladby pozvat, protože my ji budeme cvičit v Blovicích na náměstí 1. zářivou sobotu u příležitosti oslav 730 let založení našeho města. Takže jste srdečně zváni, protože myslím, že Poříčí zas tak od Blovic daleko neleží a myslím si, že přátelské vztahy jsou určitě natolik dobré, že někdy přijedete i k nám na oslavu. Děkujeme. Takže díky ještě jednou, velký potlesk a jde na to kapela Babidou a ve 20 hodin je další vystoupení. Bude to Sokol z Kvrňany, akrobatický tanec se tomu dá říct. Kapela Babidou, přivítejte krásným potleskem, jdem do toho. A asi už jste si všimli, že mám foťáček v ruce, takže děkujem. Na... Yes.